Quake 3 Arena je hra na Dreamcast. Je to hra na přání od Ken Sitrama, tamhle dole. Jsem zvědavý, jak to bude hrát na ovladači, protože já jsem Quake 3 hrál asi na PCčku určitě. Ale nevím, jestli Arenu, nebo jestli existuje vůbec něco jiného než Quake 3 Arena. Ale myslím, že to byl Quake 3. Pamatuju si tam takový skákací level. To strašně dlouho trvá, než se objeví obraz. Ještě budu muset poladit asi. No na tom ovladači to asi nebude žádná sláva, když si pamatuju, že jsem hrál na PlayStationu jedničce Quake 2, myslím. Jsme hráli dokonce dva proti sobě, vůbec nechápu, jak jsme to mohli hrát. No bylo to super teda. Bez analogu. To vypadá dobře. Konečně pořádný hrdina. Sakra, tu šli náboje. To zcuclo někam. Doutník mu to zebralo. No tak to bylo dobrý video teda, to se mi líbilo. Mohlo být další. Tohle už je nuda. Záběry ze hry. Jako video. To je plejtvání místem. Přeskakovat to nebudu, abych viděl, jestli tam nebude nějaký překvapení náhodou. Nebude. Ten je dobrý, za toho chci hrát. I když ho nikdy neuvidím, když budu hrát na vlastní oči. Takže start. Můžu hrát za kostru. Internetová hra, načíst nastavení nějaký. Hráč. Player name. Hned druhý písmeno blbě. Kde je co? Tak. FX. Barevný. To je asi jako krev, jo. Takže handicap. Nevím, co to znamená, nic. Zaměřovač. D, E, F. Cože? Jo, tamhle se ukazuje vlevo. Počkat, neukazuje se i tady něco. Tady se zaměřovač ukazuje. Nějaký decentní. No, zkusím tohle. VPAC on, off. Neznám. A tady tohle si ještě můžu vybrat. Ksichty nechci. Mám tohohle, to stačí. Nikdo jiný. Hele, tamhle ten druhý je taky zajímavý. Tady mají všichni doutník skoro. Skoro tři, no. Ne, tenhle ten je nejlepší. Dan. Co dál? Ovládání. Všichni vždycky běhat, zapnuto. Takže nemusím tady chodit, nebudu, budu jenom běhat. Dopředu, dozadu, doleva, doprava, tlačítkama, jo. Z tomhle leté.
středu. Do prčíc, já si to tady rozhaším. Ne. Nechte to, jak to bylo. Nechci zpátky. Ono to tam zůstalo. Tady není žádný reset. Počkat. Je to C, to je custom. Takže to bylo jako jednička. Určitě, že jo. Jo, nebudu na to šahat, jenom se podívám. Skákání. Je L, to je to L. To ne, není doleva, jsem minule myslel, že to L je doleva, ale to je něco jiného. Skrčení, to asi nepotřebuju, otočit. Úkroky, to budu potřebovat. Asi. Uvidíme. Nechám to být. Zvuky, muzika, dáme na míň. Tak. Jazyk, tam ani víc to nebudu. Protože to je zbytečný. Co je tohle? To je nějaká paměťová karta. Exit. Website. Single player. Skill. Dáme si tenhle, co mi to tam vybralo. Tam nemůžu, musím tady od začátku. Aha, takže tam je nějaká kampaň. To, co jsem hrál já, tak tam to bylo jenom deathmatch. Nemám invertovaný ovládání, doufám, že to s tím budu umět. Takže co uvá? Břišmarja. Tak to bude zlý. Počkat. Tlačítkama chodit. No ale jak to udělat jinak, že? Počkat, já bych mohl chodit. Tady na D-padu. Jo, počkat, když takhle dám, to musím držet asi, jo. No, ještě jsem nevystřelil. Dobrý. Tímhle se střílí, a dopředu, dozadu. Jo, ale to ovládání. Počkat, to ještě skákání je důležitý. Pauza. Tady. Tak, tohle bude těžší. Na to ovládání bych se asi potřeboval nějak invertovat, sakra. Jde to nějak, to jsem tam neviděl, možná jsem to jenom neviděl. To asi nepůjde, takže asi to musím předělat. To nepůjde, nebo půjde? Doleva, doprava. Nahoru, dolů, to tady nemám. Sakra. To je blbý. Tak s tímhletím teda nic nevymyslím. Player. Počká, to je něco novýho. Body view. Status bar. To jako uvidím sám sebe, nebo co? Ne, to jsem nechtěl. Což už je tam konec. Aha. Já potřebuji invertovaný ovládání. Ne, to nechci se vidět. Chtěl vyzkoušet, co to je. No ale bez toho teda... To nevím, jestli se přeučím. Zase nepřeučím. No teď něco dělat. Jo, já to budu dělat... Místo náhodou budu mířit dolů. Vlezu do portálu, jenom to tady to čoruju. Ještě jednou. Jo, tak to bude zlý, když celý život hraju s invertovaným ovládáním. Tak to nebudu smět. Jo. Tak to bude zlý. Nezabiju ani jednoho.
Moment. Kde jsi byl, ty parchante? Pojď sem, nepřitajnej si. Ne, už je. To nejde. To musí nějak jít změnit. Cheaty. V cheatech to nebude. A navíc jsou zamklí všichni. Display player. No, to je jedině ten controls. Nemůžu tady třeba přehodit konfiguraci na dva. Vs ad. Co to melou? I to má, ne, nemá klávesnici. Předu dozadu tímhle. Zkusíme jinou konfiguraci. Třeba se to nějak vyřeší. No, teďka chodím analogem. Možná bylo lepší. D-padem. D-pad do stran. Tohle dolů. Doprava nahoru. Já si můžu přibližovat. No ale zase se nemůžu otáčet. No, tak to mě je na nic taky. No to je úplně nějak na nic, protože jak to, že co to má znamenat? Ovládání. No, dobrý, dobrý, dobrý. Skákání. No tady není otáčení. Co to je za konfiguraci? No otáčet, když tímhle chodím. Tak. A tady jako tlačítko je jenom Y. Na skákání. Tak já si to předělám. Takže doleva otáčet. Že bych to udělal teda takhle. Doprava takhle. Nebo počkej, že bych si to nějak takhle předělal. Že bych tímhle tím chodil. Tímhle tím bych se otáčel. To je peklo. Zkusím to zatím takhle. A nahoru dolů se nebudu otáčet vůbec, aspoň to nebude mást. Bude speciální cheat, že to bude tak jednoduchý potom. Takže... takhle. No počkat, ale ještě si musím předělat to skákání a střílení. Já na to přijdu nakonec. Skákání bude tohle normálně. A střílení... není střílení, nebo co? To se prostě nestřílí v téhle hře, to není potřeba. Vždycky běžet. Běžet nebo chodit. Jít dopředu, dozadu, doleva, doprava, skákat. Plížit se, otočit. No tady se prostě nestřílí. Co to je? Už ten to měl tak hezky vymyšlený. Tohle je menu animátoru. Tímhle se střílí. A to tam vůbec není. No to jsem z toho blázen. Dobře. Takže chodím, zatáčím. Skáču. No ale bohužel střílím tady tím jiným, což jsem teda nechtěl. To je blbý. To je blbý. Jinak, já si to musím předělat ještě jinde, kde už mě to povolí. Takže já si tam dám tu první konfiguraci. Tohle. Tady je nastavení střílení tímhle. Tím chci střílet. Takže tady ten... jo, ale chci chodit... chodit chci analogem. Nechci se otáčet analogem. Chci chodit. Takže doleva bude analog,
Doprava analog. Skákání bude tímhle, to je boční dolní. Otáčet se budu tlačítkem. A tak. A střílení už mám nastavený, to se tady nenastavuje. A teď to snad bude ono. Jo, střílení nastavený, skákání dobrý. Dá se otáčí tu. Já nechci nahoru dolů, aby mi to... Tohle je dobrý otáčení, ale chození doleva doprava je dobrý, ale dopředu nebo nahoru dolů mi to hejbe obrazem a to jsem nechtěl. Chci chodit dopředu. Já to nenaladím. No, protože to je napad. Zase tady polovina ovládání prostě není nastavená. Ta je tam v tom presetu. Chodit dopředu je tlačítkem. Tak. No ale koukat nahoru. Jak to, že předtím mi to nekoukalo nahoru? Tak tenhle nemůžu použít. Zkusím tenhle ten druhý, to je úplně nějaký nesmysl. Použil jsem to. Použil. Co já teď? Furt se tady tím koukám, tak zkusím ještě jiný. Jo, takhle. Počkej, tak znovu. Jestli to, tenhle první preset bude muset být použitý. Chodit dopředu je tohle. Dozadu je tohle. Doleva, doprava. Skákání je v pohodě. Otáčet sem, otáčet tam. A je to. Jestli teď to nepůjde, tak už nevím. Chodím jak chci, otáčím se jak chci, skáču, střílim. Dobrý. No, tak ještě se naučit to otáčení, ale jinak tohle bude asi nejpoužitelnější nastavení. To je tohle. Můžu to zničit. Tak, zkouška. Ne, no a ještě to neumím, ale akorát to otáčení doleva doprava mi dělá problém, no. Když ho použijí tenhle druhý analog, tak by to bylo v pohodě. To ještě zkusím, ale to nejde, to je jasný, protože Dreamcast má jenom jeden. Třeba to ten emulátor nějak umí. Ne, to bych chtěl otáčet se doleva, no a to tady není. No, nejde. Ne, nechci. No, dobrý, nevadí. No, musím se to prostě naučit. Ještě by to šlo, že bych na D-padu chodil a zaměřoval na analogu. Že to bych musel mít. To by možná taky šlo. A ještě to nebudu zkoušet. Že pak bych musel zase řešit nějak, jak si přidělávám ty zbraně. Teďka ani nevím. Nahoru si je přepínám takhle, tak to stačí. Rukovnici nechci, vemu si tady ten hřebíkovač. Co to je? Ne, já neumím. Tak. Na smrt. Počít. Ne, no, kdybych věděl, čím se střílí, tak bych už to dávno měl vyhraný. Ne, to je nic, znova. Puste mě tam na to. Prčic. Ale to bude. Jsem. Hi,
čárničky. Jak to, teď jsem byl živej. No, ze dvou na druhém místě to ne. Stříbrná medaile. Pokračovat. Co potřebuju sem? Asi musím vyhrát. Že bych zkusil ještě nakonfigurovat ty dva. Asi by to šlo. Možná by to šlo, já to asi ještě zkusím. Takže si to zase rošteluju. A pak to budu zase vracet na tuhle tu jakž takž použitelnou verzi. Takže to bude komplikace. Takže já chci chodit D-padem. Dopředu je D-pad. Dozadu. Doleva, doprava. Tak. A otáčení. Doleva a doprava, tak by to mělo být dokonalý, jenže teď zase budu, jenže ono tam není to invertovaný, no, tak to bude na nic. Můžu chodit, mířit veselé, ale ono to nemíří nahoru dolů, tak je to dobrý, to si takhle nechám, aspoň mě to nerozhodí. Počkat, tady si ještě můžu vzít tohleto. Les. Čet. No ale já teďka si nemůžu přepnout zbraně zase. Já nechci tu brokovnici blbou. To by byla dobrá na myši, to jo. Ale takhle. To tady zase nemůžu nadefinovat, jo. To mi neříkejte. Když už to mám takhle geniálně udělaný. Ale já si nemůžu změnit zbraně zase teďka. Proč tady nejsou všechny ovládání, sakra? To je blbý. Takže já musím bojovat s tím, co mám. Aspoň mě to nebude rušit. A je to. Malováno. Co je? Kde se tady vzala? Je to ženská, že jo? Vypadá tak. Tři fragy ještě. Teď budu zbabile kempit. Cípni. To nedopadne dobře. Já to věděl. Ale jsem na prvním. Musím se všechno tady dobrát. Třeba životnosti, ubejvá to. Ještě dvě smrti. Já mám 5 životností, cože? Tak to bylo dobrý. Jak to, že tady? Já jsem se přišel schovat. To prčic. Člověk se schová přímo k nepříteli. Trošku mi tady zlobí chození do šikma občas. Ne. Prosím tě, umři. Prčic. Mrcha jedna. Asi si dám lehčí obtížnost. To nechci. Takhle. Dvě rány, já jsem tuhej, jsem neměl, já jsem si nic nevzal. Protože jsem se objevil rovně tady. Já nevím, jak ty lidi můžou hrát na těch gamepadech. Už jsem to skoro měl. Musím si dát tu lehčí obtížnost. Když mám ten handicap, protože
protože nemůžu si měnit zbraně. Takže takhle. Takhle. Já to doufám ta nejlehčí. Ale do druhého se dostanu. Tady mohli dát třeba tu fotku z toho dema. Z toho videa, ne s rozmazanou ze hry. Tak, teď jdu na to. Doufám, že je tam ta samá ženská, jako sympatická. Tak ji rozsekám. Musím se rozeběhnout. Nemůžu běhat ve vzduchu, co to je? Třeba teďka držím dopředu a nikam to nejde, protože jsem to nějak jako držel zároveň schození. Musím pustit a dát zase dopředu. Dozad, pěkně. Co to je? No to je dost. No, nesmrtelná, sice blbá, ale nesmrtelná. Já si tady pozbírám, to jsou takový hezký krabičky, nevím čemu. Asi náboje do tamty speciální zbraně. Jdi dopředu. Mně to nechodí, mě se to nějak blokuje. Je vidět, že opravdu do prčic, ta obtížnost má vliv. Velký rozdíl je v tom teda. No ještě, já si nemůžu měnit zbraně a ještě mi to blokuje ovládání. Ona vůbec se mnou nehraje. Nebo si tuhle zbraň. Prostě jak zatočím nebo něco, tak mi to přestane chodit dopředu. No. Tady bude schovaná. Já to věděl. Takový salto. Tak, a odemkněte mi další. Perfekt, tady tam bude 10 nepřátel. To tady vypadá. Boss, jo, ještě ke všemu. A sakra. Tak se ukažte. Já chci tu ženskou, s tou byla sranda. Tady asi už nebude. Tam někdo běžel? Nikde nikdo. Ježiš, kde seš? Ale to je nějaká držka. Chřtán? On nemusí bojovat, on stačí, když běhá, já ho nedostanu. Když mě to zastavuje chození. Bazuka, kde jsem to vzal. A to si nechám. Ale moment. Já si musím zmenšit okno. Jinak budu mít problém. Tak. To snad bude lepší. A teď nic neuvidím. Ale uvidím. Au, trošku mě to osmahlo. Přesně mířená střela. To byl raketomet, já myslím, že to je brokovnice. Kde pak seš? To si to nechci brát, chci tady to, to se nelíbí. Prčic, choď. To se mi líbí, ale musí se s tím umět střílet, no. Chodí furt stejnou trasou. Co já s tím chozením budu dělat? No dobrý, že jsem si vzal něco jiného. Bazuka hezká, ale...
Proč? Co už mám zase? Běžec. Teď, když jsem ho měl na mouše, tak mi dojdou rakety. A nemůžu mířit nahoru, dolů, nic. Pojď sem. On nechodí úplně stejnou trasou. Není zase tak blbý. Když žije nějak moc dlouho furt. A třeba ho trefím náhodou teďka. Jakože teďka se mi to neseká, když zatáčím. A když zatočím hodně. Já musím počkat, když jdu šikmo. Teď se to seklo. Tak já nevím. Ty taky. Nevím, na čem to závisí. Hezky! To je nepřítel. No do prčic. Dostanu body za to, že jsem ho ani jednou netrefil. To je taky těžký. Tam furt leze do té držky. Tam zhebni, když tam furt chceš. Kolik ještě? Tam mám nějakou 17, toho mám zabít 17krát, jo, nebo co? Tady. Bojuj jako chlap, no pojď se nechat zabít aspoň. On tady už rezignoval, emigroval. Ale trefilo ho to trošku. Filé study, tady vylezeš ty parchante, pojď sem. Tak, já jsem ti to říkal. Ne, 15 jsou náboje. 30 je tamhle ta vesta nebo co, tamhle nějaká šestka něčeho. Cože, jak to žije? Pěkně. Sedmkrát jsem ho zabil. Sice hezký. Asi si příště musím přečíst nějaký informace o tom. Jako co po mně chtějí vlastně. Jo, už jenom dvakrát. Ne, teď mi to nepůjde, jsem si zvyk na tuhle raketárnu, teď mi zase tuhle to fusko, který je teda určitě dobrý. Prčic. Pěkně. Už jsem zase ve svým. Tam nebude. Nebo bude, radši se tam podívám. Nikde nikdo. Někde? Někdo tady klape. Jdi zase do jazyků? Nejdeš. Proč? Proč zdrháš? Já mám milion handicapů, mě to nechodí, mě to nezatáčí, mě to nedělá nic. Tady zhebneš. Kdyby mi nedošly náboje, tak už si tu hej. Já budu muset předělat to ovládání, jak tohle se nedá používat. Já prostě jdu, zatočím a nejdu. No, jak bych to udělal já, kdybych chodil na tom druhý?
No já můžu chodit i na tom, počkat. Když budu chodit na tomhle, no, tak ale nebudu dělat úkroky, to je taky na, to je ještě horší. Ale aspoň se to nebude sekat. Zkusím to takhle. Sem furt chodí pro tady tu věc. Si tentokrát heavy armor. Vemu já. Tam rozsekám. Teďka se mi to totiž nebude zastavovat. Tyhle hry nejdou hrát bez úkroku, já to zkusím. Já přes ten bordel nevidím. Kde seš? Ozvi se aspoň. Přiznej se, kde jsi. On tam zůstal, že jo? On nezdrh. Stají není. Nikdo. Jeden frak. Tak kde je, sakra? Nezdržuj. Budu muset mířit mimo něj. Mířím na něj, tak ho netrefím. No konečně. Už si to nevzal. Tak. Perfekt. Mě ani jednou nezabil. Velký skok v té životnosti, teda obtížnosti. No tady žádný popis není ničeho, kolik fragů. A pak už bude boss. Fight? Proč je tady fight? Co jí dám tohle? No tak si můžu měnit sám sebe. A fight? Je prostě jako když vyberu level, asi. Asi. Ježišmar. Ten už je zlej. Ten už dokonce střílí. Drze. Je. Jaký komplikovaný level. My jsme se zabili oba. Tak tohle už nedám, ale... Tady s tím ovládáním jako fakt ne. Kdyby byl furt stejně blbý, ale on získal nějakou inteligenci teďka. Že dokonce i střílí. To se těžko... Potom bojuje proti nepříteli, když se brání. Někdo čvachtá někde. Měřit i nahoru dolů a neměl invertovaný, nebo měl invertovaný ovládání. Abych si zase rozhodil v obraz, že bych nevěděl, kde jsem. Vyděsil. Ty on si tady utíká pozadu klidně. No tak to teda. To tamhle je ten speed. Hmm.
No teď celý level probíhá pozadu, tečí. Přece normální člověk nedá. 23, takže mi jednu prdne po mně. Já bych rád viděl aspoň toho bossa, ale... On může mířit šikmo, to neplatí. Takže bych se někde zakempil. Když nejde použít síla, použije se mozek. Tak pojď. Zpomalím, co to měl, sakra. Pojď znova. Nebude určitě prostředkem. Tak co? Čítuješ? Víš, kde jsem? Určitě, když seš počítač, tak pojď. Tohle je nejlehčí obtížnost. Ještě jednou pojď. 35 bych si měl vzít radši životnost. Někde. Tady možná okolo mě i je. Už dlouho nešel, takže za chvíli tady bude. Ne, teď jsou jenom náboje. Tak dělej. Já vím, že víš, že jsem tady. Že on bude mít zase všechny ty životnosti na sobě, boostry, armory. Já bych tady mohl mít odevříno. On na mě používá svoji taktiku, kterou si přisvojil. Přijde tam tudy, nebo to obejde? No. Radši si nechám odevřít, bude bezpečnější. Rozhodně kempovací taktika znamená, že žiju díl. Ale ne, že... Ne, že bych něco udělal, já jsem se tam zasek do dveří. Myslím nějakou... Účinnou zbraň, já jdu pryč, já tady nebudu, ne, si tam střílej, au. Vlastně, předně raketou dotal do hlavy zezadu. Životnost. Já se potřebuji někam schovat. Už tam jde, tam se čvachtá. Prčíc, kde byly ty dveře, jsem furt tady venku. To je mil. Ne, to se mi zdálo. Životnost má plno. Musím někam dovnitř. No tak to stejně tohle to už nedám tady. Proč jsem se tady zasek do těchto blbých dveří? Že oni nezalízají úplně dovnitř. Pravadí, tak. Jste za lamu, se bojí. Parchant jeden. Prostě nepřijde, tak se tady zjeví přímo mě u hlavy s raketometem.
A ještě tam bude mít ty ústy. Ne, ne, nepřijde. On si to tam všechno vyžírá. No je to 5-2. Takže jako... Takhle to taky nebude. On je tady nízko, tak já ho netrefím. Takže v ní úrovni. No to jsem si chtěl vzít, aha. Ten prostě do mě střelí párkrát a někam zdrhne, když to aby bojoval. No ale jestli to na začátku bylo nastavený na ten, že se chodilo těma tlačítkama. No ale jakmile bych, když tam není invertovaný ovládání, tak to mám smůlu. Ani že celou dobu běží pozadu. To je prostě cheat. To je normální tohleto. Ty, ale já nemůžu. Já musím končit normálně. Mě z toho zase blbě. Potím se i tady na malý okno. Takže bych to okýnko ještě nějak zmenšil. No to nejde zmenšit, bude. Se na prd. No. No takže, to já nevím co s tím. Ale když bych takhle koukal ještě z dálky, to už nevidím vůbec nic. Bych aspoň dojel tenhle level. Jsem si myslel, že bych se dostal aspoň k bossovi, ale když on tam celou prostě ulici, celou mapu proběhne pozadu. Celou dobu do mě střílí během toho. To už trošku tu obtížnost zase přehnali. To teda nevím, co chce dělat na té nejtěžší obtížnosti. To bych měl taky zkusit. No, tady hází nějaký salta. To jim se potějí ruce. To ovládání prostě nevymyslím. Abych mohl mířit i nahoru dolů. Jako na myši by to bylo v pohodě, ale já bych mohl mířit nahoru dolů. Na analogu bez invertovaného ovládání toho se nedá. Když jsem naučený v obrácení. Trefil jsem ho. Se skočí dolů, že jo? Znám. To bych si vzal s dovolením. Heavy armor. No, ale takhle z dálky je to lepší. Trošku. No, asi jsem to se unáhlil. Mám prostě točení na maximum, ani tak to nestíhám. To vyžeral. Bude tudy utíkat, ale. Skoro. Teď už jsem ho skoro měl na lopatě. Já jak nemůžu mířit nahoru dolů, tak prostě stoupnu na nějaký schod a už je ta šance na zásah milionkrát menší.
To já fakt nemůžu. Motion sickness je teda hrůza. A kdybych to hrál třeba tak každý den, tak pak už by mě to snad přešlo. No, tady je to moc členitý, já na něj musím čekat někde. Třeba tady. Že on sem nepůjde. Já nevím, proč jsem ze začátku šel. Tak. Tady můžu maximálně čekat. A on sem nikdy nepřijde. Nebo já vím, kde bych mohl čekat, kam on chodí. Do té bažiny. Sem. Tady zase na vršku. Teď se zase vyléčí všechno, takže tady taky nemůžu čekat, protože tady je stupínek a já ho prostě netrefím. Protože střílím nad něj. Jediná možnost tady, on sem poběží. To měl být. Odkud to přivítlo? Už tam někde nabíjí. Nic. Prostě mi jsem hodil raketu a hotovo. A to bylo asi za mnou. Já tam prostě nevylezu za ním, a když tam vylezu, tak než se za hodinu otočím doleva, tak už je dávno pryč. On se čvachtá, že jo, tohle už sebral. Ještě dva fragy a vyhrál. Tak to ještě přežiju. Přežiju, abych se dočkal své smrti. Snad teda, ty vole, nevím. Tak jediná šance je raketomet. Tím se mi minule na začátku zadařilo něco províst. Trošku. Nějakou haluzí trefil. Pojď dolů. Nejde. Armor je na čas. No není? Není? Myslím, že mi vždycky tak rychle zmizel. Jo, když je přes stovku, tak je na čas. Nebo ubejvá. Ale to není tahle ta hra, co jsem hrál. Takže já jsem nehrál arenu, já jsem hrál asi normálně jenom Quake 3. Jsem ho trefil raketou do ksichtu, tak ty parchante. Kde bere tady ten blesk? Ani nevím, čemu to je. Hned to nemám. Parchant chcípnul znova. Jsem se rozjel. Když nemá ty boosty, to tři smrti za sebou. No a teď jsem, mám brokovnici, no tak to jsem v háji, kdyby tady šel stál u mě zádama. Zebni. No, klasická trať tohleto. Tak cípni ty parchantéren. Zhebneš už tak.
mě to nějak jde najednou. Takže teď jsem skončil, když jsem řekl, že mi to jde. No jsem nechtěl, jsem tomu chtěl vyhnout. Tady ty schody, ty jsou tak rozčilující, že musím rovně a pak zatočit, kdyby byly i ze stran. Když tam krásně naleskám chci. Bude se dole, že jo? Já mám nula. Teďka potřebuji se vyléčit, nepotřebuji ho potkat. Co? To jsi byl tady? To víš, že byl. Já budu běžet pozadu já, ty parchante, tak a máš to. Ne, to jsem zase nechtěl. Dávaj do cesty. A teď se mi to docela vyplatilo. Zase někdo chodí ve vodě. No jasně, že to tady vyžrál. Armor. Tady šel zase doleva, že jo, takže já půjdu doprava. Si zajdu sem. No, co se vrátím. Když se potřeba zase chvíli zastavit. Kde je ten parchan? Pojď dolů! Nejde. Srát normální. Kempuje jak já. Akorát tu to oběhá. Už tam je, jen co já odejdu, tak už se nebojí a jde tam. Tak, šmejde jeden. Jo, se budeš spavnovat rovnou tady. Kačel. Už je zase po něm, jo. Co to je za lamu? Ne, on je profik, ale já jsem lepší. Což ty šmejde? Jsi tak hnědej, že jsi úplně neviditelný v té žumpě tady. Ty parchante jeden, ty. Třeba nějakou lepší zbraň, no teď jeden z nás někoho zabije a je konec, no. A my víme, kdo koho. Samozřejmě, že já jeho. Že jsem použil jeho taktiku pospátku. To já jsem vyhrál, no tak to jsem teda nečekal, že se takhle karta obrátí. Tak dlouho provokoval, až jsem mu vyprášil kožich. No, když si nenazbírá všechny ty armory, tak je měkej o tom. Jo, ale teď už to nedám vůbec. Intro, arena, gate, house of pain. Jo, to už je boss. No, tak aspoň uvidím bosse, no. Tak to jsem teda nečekal, že se stane. Po tom, co on tady celou dobu couvá. Má zašitou hubu. Asi toho moc nenakecá. Duhovej anarchy se jmenuje. Je otravuj. Se nejde. Člověk čeká, že bude pronásledovat. Já nechci tuhle tu zbraň. Má rakety a má hřebíky. Vůbec není vidět. Co to je? Oho. Quad damage. Hurá, to bych potřeboval furt. No toho mám taky zabít 10krát, jo. Já jsem marně doufal, že ho bude stačit zabít jednou.
jsem se radši odprás, když jsem viděl, jak je neschopný. Objev se, já to chci. To se asi už znova neobjeví, anebo za dlouho. A ještě si to vzal? Jasně, on si to vzal. No, tak to nemám šanci. To je prostě myšoidní hra. Ještě tady ten, tady ty počítače to nechápou. Hezky. No, to snad chce dokázat, že to má jít i hrát takhle, s tím gamepadem. Co je zase? Ten parkant mi vzal to brnění. Kdyby mě nevyrušil, tak jsem si ho vzal já. Já jsem se kvůli němu zastavil. Něco mi dochází. Ježiš, já teď chodím s prázdnou brokovnicí nebo s čím? Do ksichtu hezky. To nečekal ani on, ani já. A to měl to brnění, jo. To moc nepomohlo teda. Počkat, tamhle lékárna. To je důležitější. Parchantem ne... Ty budeš tak dlouho otravovat, až ti dám raketu do hlavy. Jsem mu ji dál, ale on mu to nevadilo. Já se šel, sakra. Kdyby mohl být nějak jako výrazný, abych jasně viděl, že tam je. Tudy nešel. Hele, co to je? Regenerace. Tak, ty už, to, tebe už jsem zregeneroval. Sem, potřebuji tě zregenerovat ještě, dokud je čas. Tak, regenerováno. Já vedu. Dějí se zázraky. Teda chtěl jsem říct, je to konečně normální. Bo zařev. Už je mrtvý, jo. Jsem si ani nevšiml. Jo, on se odprásk. Se tak vyděsil. Takový strach ze mě dostal, až se radši zabil. To ode mě taky okoukal. Si vzal. Tady někde byl a už tady zase nikde není. Brokovnici úplně nechci. Já bych radši raketomet. Abych ho měl já ten raketomet, ne on. Tak mě trfí ještě jednou, už je po mně. Tohle se mi líbí. Teď tě potřebuji potkat. Tak, on se odprásk. Vo mně. Já jsem měl 4násobný poškození. Tak, rozmontovaný. Pojde se ještě, dokud to mám. Se mi to líbí. Ještě 3 fragy. Pěkně. Ani nemrk.
žraný, to brnění. Hele, zase to na mě počkalo. Tak pojď. Kde seš? Co jsem si to vzal? Támhle si. Já ho netrefím. To je dost. Ale ještě jednou je to. To je blbý, už mi to došlo. Brnění mi šlohnul před očima. On mi tam vyžral životnosti, no, tak to se pak vyhrává. Prosil bych 4-násobný poškození. Není. Brnění taky není. Kde seš? Sakra zase. Někde něco zase vyžírá, abych ho nemohl zabít jen tak. No, hele, já ho zregeneruju. Mám životnosti jako blázen. To bylo jedna rána, je tu hej, co to bylo za lamu teď? On neměl nic, nebo co? Já tady regeneruju kvůli němu. Takže jsem mu na poprvý dal. Tier 2. Arena smrti, modrý pondělí, tajná pevnost a boss. Podíváme se, jak vypadá tohle. Ale tady už budou asi dva nepřátelé. Ženská a oko. Minx a Orb. Musím si chvíli zastavit, ty vada. Nebo se ještě nějak oddálit. Tam už někdo chodí. Jsem skočil, asi po hodině. Dlouho hraju. Hodinu 8. Granátomet? To neznám. Quad damage a sakra. Plazmu ne. Sakra, tohle je nějaký blbej level. Z toho je mi blbě už teď. To bose to jakž tak šlo. Ty on já nemůžu. Hele, zrovna quad damage. Jak se mi to líbí. Pojďte ke mně. No, pojď. Já ho netrefím. A zrovna jsou tak blbí, že se nestřílejí pospátku. Asi, že je to ten první level zase. Někdo něco žere vlevo. Tyjo, tak tenhle level už nedám. A zrovna je to tak lehký. Oko s kulometem na hlavě. Tak lehký, ale netrefím ho. Je zábava, když takhle bezbraně utíká. Tyho, no nemůžu. Musím počkat.
přijde podívat, zrovna když se nedívám. Já se nemůžu ani hnout v tom už. Ne, to chci. Ty parchante. Zabil jsem ho. Asi ne. Ale řvala nějak divně. Máme stejný. Jo, oni bojují taky proti sobě. Já myslím, že oni jdou proti mně, ale oni bojují i proti sobě. No tyjo, to je konečná, já musím skončit. Tenhle level mě zabíjí. No, nevím proč, ale něco je v něm blbě. Můžu tady nastavit nějakou horší grafiku nebo něco? Těžko. Voko, to bych mohl pronásledovat. Ženská tam mě zabije. A mě zabíjela asi, protože měla ten velký damage, nebo co? Teďka zdrhá. No hele, já to musím ukončit. Tohle je peklo. Ne, není to sice vinou té hry, ale prostě dělá se mi z toho špatně a nedá se to vydržet. A záleží na těch levelech, co to je zač. Jinak tady si myslím, že bych se ještě dostal dál. Tohle bych v pohodě udělal, ten level. Tenhle druhý, jak to tam bylo? Ten druhý byl taky lehkej v tom předešlém, té sadě. Ten třetí, ten byl těžký. Ale když oni bojují i proti sobě, tak by se nemuseli tolik soustředit na mě, takže potom oni třeba jeden míří na druhýho a já ho můžu mezi tím sejmout. Takže to by bylo, možná by to bylo lehčí. Ale zase těší o to, že oni vlastně nabírají ty fragy taky, i když zabijí toho cizího, takže nemůžu tam kempovat, protože oni pak vyhrajou. Takže bych musel víc pospíchat. Ale ku podivu dostal jsem se dál, než jsem čekal, protože po tom začátku, kde jsem vůbec se nemohl ani pohnout a nic a blokovalo se mi ovládání a tak, tak pak jsem se najednou nějak úplně zázračně rozjel. A docela to šlo. Jako kdybych měl nějaký lepší ovládání, kdybych, no jenže lepší tady není. I kdybych to měl prostě dobře nastavený, nebo ten, i kdybych měl originální Dreamcast, tak stejně je tam problém s tím, že já jsem naučený na to invertované ovládání, že když dám dolů, tak to míří nahoru. A tady to je prostě, že když dám dolů, tak to míří dolů. To se pak nedá. Proto jsem to udělal aspoň takhle, že jsem vůbec nahoru dolů nemířil, aby mě to nemátlo. Jenže potom je to o to mnohem těžší, že já nemůžu ani nikam na schody vystřelit a nic. A zároveň jsem taky nemohl používat ty úkroky, aby se mi to furt neblokovalo. A takovýhle hry, tam je potřeba pořád používat úkroky, abych se vyhnul všemu, co na mě letí. A běhal třeba po stranách, po bocích. Ale když mám prostě hloupě takhle jít, otočit se a jít jinam, no tak to je šílený, to je strašně zpomalující. A mezi tím, co zatáčím, tak nemířím do té chodby, kam on utíká. Jo? Takže já tam potřebuji jít úkrokama, abych rovnou po něm střílel. No, ale i tak jsem se teda překonal. Sám sobě se divím, že jsem myslel, že k tomu bossovi se ani nedostanu. A nakonec jsem ho i zabil. A škoda, tohle jsem teda nehrál. Bylo by dobrý, kdyby to bylo na myš. Což asi nejde. Ani v emulátoru nějak nastavit nejspíš. Já se ještě můžu podívat. Nastavení si tady nějaký controls a nějaká myš tady je, ale to by ta hra musela si podporovat tu myš, no. Což se tady zřejmě neděje, ale i kdyby se to dělo, tak by mě to nepomohlo. Sice by mi to líp šlo, ale stejně by mi z toho bylo blbě, no, už jsem to stejně ukončil. Takže tady se můžete podívat na seznam všech mých videí. Najdete tam i způsob, jak mě můžete podpořit. Pořídit si taky nějakou hru, kterou zahraju na přání. No, já se z toho teďka zpamatuju. A už je to dobrý, už se nepotím. Je mi tak trošku nablblé, ale jinak dobrý. No, ale tady v tom tenhle level mě zabíjel, teda. To bylo hrozný. To vypadá úplně normálně, já nevím, co je tam jinak, než u toho bosse. Tam to bylo celkem v klidu. No, takže zase u další hry příště.